No a teď máme exkluzivní záběry z nehody, která se dnes stala v centru Prahy při natáčení amerického velkofilmu. Při automobilové honičce se zřejmě porouchalo řízení v terénním voze a černý Hummer se srazil s autobusem. Pak do sebe vrazila další auta, zraněno mělo být 7 lidí. Film se má jmenovat G.I. Joe a hraje v něm i modelka Karolina Kurková. A tohle jsou exkluzivní záběry, jak se nehoda stala. Pozorně se dívejte. Černý Hummer stojí nad schody, rozjíždí se z nich dolů a tam ho smete autobus. Jenomže přesně tohle ve scénáři rozhodně nikdy nebylo. Točili jsme akční scénu, kdy Hummer měl sjet ze schodů a měl se normálně zařadit mezi jedoucí auta. V Hummeru se ale porouchalo řízení a řidič ztratil kontrolu nad autem, čímž narazil do jiného auta a vznikla řetězová nehoda. A tohle už je výsledek nepovedené akční honičky. Zničený jeden autobus a 5 aut. Na místě museli zasahovat hned 2 záchranářské vozy. Kolik bylo zraněných? Celkově 7. My 5 a Meditrans 2. 2 zranění Češi byli převezeni do nemocnice na Františku. Prosím vás, nechte mi bejt. Nic neřeknu. Nechci. Podle našich informací není nikdo v ohrožení života. Jeden z pacientů má údajně ale zranění vážné. Pár minut po hromadné dopravní nehodě se všichni tvářili jak tajemný hrad v Karpatech. Můžeme se vás zeptat, co se tady stalo? Bohužel. Můžete nám prozradit, co se točilo za film? Ne. Přiznáváte, že tady došlo k průšvihu, že jsou 2 zranění? Bez komentáře. Natáčení akčního filmu je na samém počátku. G.I. Joe s krycím názvem Dark Sky bude plný automobilových honiček a filmaři ho v Praze budou natáčet celý květen. Má být o armádním elitním týmu, který bude bojovat proti skorumpovanému obchodníkovi se zbraněmi. V chystaném trháku mají hrát Sheena Miller, ale i Karolina Kurková a uvažuje se o Marku Vašutovi. Markéta Holotová a Jaroslav Kasnár, Televize Nova.